A chtěl bych někoho, kdo bude vracet národu jeho morální hodnoty. Který z nich to je, to nevím, ale toto by mělo být podle mě krédo. Určitě někoho, komu můžu věřit, takže pravděpodobně taky paní Táňu Fischerovou. To bude hrozně těžké, ale já budu volit pana Schwarzenberga, protože aspoň budu mít člověka, který tam neumí česky a lidi si uvědomí konečně, o čem tady tahle ta vláda je. Mně se líbí taková ta paní tam. Taková ta s těma hezkýma vlasíma. Jo, to je ona. Já ještě vůbec nevím. No, asi Okamuru. Nevím koho. Já volit nejdu. A z jakého důvodu nejdete volit? Nechci volit. Takže žádného favorita nemá? Ne, nemám vůbec. Švejnara. A pan Švejnar teďka momentálně není mezi těmi 11 oficiálními kandidáty. Máte z těch 11 nějakého favorita? Bohám se, že ne. Je to zapeklité, ale ne. Zatím mě nikdo nepřesvědčil. Vladimíra Dlouhýho. Táňu Fischerovou. Tam podle mýho gusta není nikdo, jo? Není co vybírat. No to úplně jednoznačně. Miloše Zeman. Natruc všem pana Okamuru. Opravdu natruc všem Okamuru. Pana Zemana. Pravděpodobně pana Dinsbíra. Do čeho to jako máte? To je pro náš nezávislý občanský server volba@prezidenta.cz. Tak já se svého času fandil Zemanovi, dneska je to pan Dinsbír. A zatím nevím ještě. Nelíbí se mě nabídka. Jako Dinsbíra. Při dnešní situaci? Já jsem za pana Fischera. Koho by volila? Fischera. No. Uhavu si myslím, že přichází dva, že Jiří Dinsbír a Miloš Zeman. Upravdě se mi z kandidátů nelíbí ani jeden. Nikdo mě nepřesvědčil, že by byl natolik důvěryhodný, abych mu dal svůj hlas. Zřejmě Miloš Zeman. Nemám vybráno. Nevěřím nikomu. Už nevěřím nikomu. Nevím. Není z čeho si vybrat, bohužel. Dobrý den, můžeme se zeptat, koho byste volil v přímé volbě jako příštího českého prezidenta? Táňu Fischerovou. Asi Dinsbíra. Jiřího Dinsbíra. Tak tež. No, pravděpodobně asi Tomio Okamura. Podle mě je to asi tak zhruba ten nejlepší, jakože myslí na lidi. A... Budu volit Tomia, protože je mi sympatický a doufám, že tady něco změní. To je to špatné, opět to vypadá jako volba nejmenšího zla. To není dobré, no. Jako není dobrý nevolit nikoho samozřejmě, takže asi volit půjdu, ale opravdu nevím koho. Pane Fischer, třeba. Tomia Okamuru jednoznačně. Zatím jsem se nerozhodl, ale teďka na mě udělala dojem řeč Táni Fischerové. No, to je dost těžká otázka, výběr je těžké. Rozhodně vím, koho bych nevolil. Zemana asi ne, Fischera určitě ne, Schlafenberga určitě ne, tak to Fischerovou snad. Děkujeme. Nemám zatím představu. No, zatím nemám jasno. Zatím nejsem rozhodnutý, ale váhám mezi Táňou Fischerovou a Dinsbírem. Nevím ještě, kdo tam bude všechno. Máme kandidáty, ale já si myslím, že půlka jich teď vypadne, když mají neplatný hlasy, takže počkáme, až kdo nás zůstane, ne? Určitě by to měl být Čech. Já si Fischera. Jiřího Dinsbíra. Asi Okamuru. To ještě pořád nevím. A nějakého favorita máte? No, mám, ale nevím. Nemám vůbec tušení z těch kandidátů. Zatím nikdo moc neoslovil. Prezident ten na Vánoce řekne nejhezčí pohádku. Nejsem levičák, ani pravičák, nejsem politicky zaměřený. Přál bych, aby byl dobrý prezident, aby pomohl této zemi.